Čus, já jsem Jára, neboli Etry, neboli Etraj, nebo něco takového. A jsem členem party Wall Street Bros. A vítejte u pořadu Wall Street Backstage. My tady máme u nás na Wall Street takový vlastní skromný ateliér, který momentálně přestavujeme na podcastový studio. A dneska vám ukážu, co jsem tady vymyslel. Co se týče mě, tak dělám rap, dělám elektronickou hudbu a taky pomáhám ostatním interpretům, jakožto producent, docílit nějakého osobitého zvuku. A potom mám rád klipy, sám je točím, rád je režíruju. Pořád bych řekl, že mě to vlastně dost baví. Když jsme to tady dali konečně dokopy, tak mě napadl takovej docela ambiciózní plán natočit videoklip sám sobě. Videoklip, který bude vypadat světově, kde budou super lokace, super kamera, ale natočím si to všechno sám, tady u nás v našem malém ateliérku. A to v podstatě s nulovým rozpočtem. Plán je následující. Nastavit green screen, pár světel, kameru na stativ a vedle pozadí postavit base s počítačem a nainstalovaným Unreal Enginem. Videosignál z kamery poslat přes Camlink do počítače a obraz počítače vyvést na monitor na stativu. A teď ta ajťácká část. Vytvořit scénu v Unreal Engineu. Kreativitě se meze nekladou. Nalinkovat video do Unrealu a použít ho jako texturu na nový materiál. Vytvořit blueprint pro nějaké základní klíčování a barevné korekce. Aplikovat materiál na čtverec a bang! Mami, jsem v televizi! Ale byla by asi škoda, abych tady byl sám. Co takhle pozvat pár kámošů? A nebo radši ne, všichni jsou strašně otravní. A já nemám rád nic. Naštěstí můžu naklonovat sám sebe. Done. Přes DMX Dimmer se synchronizují reálná světla se světly v Unrealu. Díky tomu to pak vypadá, že postavy jsou skutečně osvíceny blikajícími světly ve scéně. Tak jeden. Kamera, klapka, akce. A co kameruješ, buzere? Popsám před kamerou jako čurák, ale myslím na to, že je to všechno pro dobrou věc. OK, jdeme na další záběr. Představa je taková, že sedím polonahej ve špinavém sklepě a za mnou jsou dvě holky přivázané řetězem. Což je vskutku skvělej nápad, až na dvě drobné vady. Nemám žádný sklep a nemám žádný holky. Ale mám internet, kde je spousta různých zajímavých věcí. A určitý servery nabízejí holky fakt za slušnou cenu. A co ten sklep? Ten dám dohromady dřív, než bys řekl sklep. Trocha kouzel v After Effects a rázem je ze mě parádní Josef Fritzl. Pak jsem si vymyslel scénu v projíždějícím metru. Ne všechny scény v Unrealu je nutný vytvářet sám. Unreal Engine má poměrně rozsáhlý marketplace, kde se dají koupit. Já jsem si ho jenom trochu upravil a přesvítil, aby to vypadalo celý trochu líp. Potřebuji nějak vyřešit, aby světla projíždějících vlaků neosvětlovala jenom interiér, ale i moji postavu. Vytvořil jsem čtverec uprostřed vlaku, na ten jsem nechal promítnout světla, to jsem potom vyrendroval, izoloval světla a pomocí projektoru jsem to promítnul na sebe. A další scény probíhají všechny v podstatě ve stejném duchu. Nemám rád nic, nemám rád lidi, nemám rád psy. Celá produkce je jeden velký fake. Celý tady tohle video byl v podstatě jenom takový větší test. Test toho, co se dá udělat s Unreal Enginem, co se dá udělat v malém ateliéru. Ale já už se hrozně těším, až mě s tím pustí někam na pořádný plac a budu moct konečně začít kouzlit. No a vy se těšte na další videa z kanálu Wall Street Bros. A pokud vás tenhle koncept baví a chtěli byste vidět třeba víc věcí takhle ze zákulisí toho, co tady děláme, tak dejte vědět a třeba bude pořad Wall Street Backstage pokračovat. Mějte se krásně a sledujte Wall Street Bros. Čau.